Máme hluboce zadlužený rozpočet, přebujelou státní správu, nevhodné zákony, pomalé procesy, podfinancované školství a zdravotnictví a kolabující důchodový systém, řekl dávno před volbami. A o výzvách budoucnosti podle něj jenom plameně řečníme, ale pak 7 let opravujeme 150 kilometrů dálnic. Bankéř a investor Radovan Vávra je mým dnešním hostem. Vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezké úterý přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Pane Vávro, je podle vás délka období, po které budeme čekat na novou vládu, opravdu tak zásadní, jak mnozí renomovaní ekonomové naznačují? No docela jo, protože to, co se trochu sami sobě chystáme způsobit, je nejistota. A jestli finanční trhy něco nemají rády, tak je to nejistota. A ty finanční trhy, když něco nemají rády, tak si za tu svoji jakoby nepohodu nechávají zaplatit. Takže každý ekonom umí už dneska vyčíslit, kolik nás každý ten měsíc toho vládního čekání bude stát. No kolik mimochodem? No, jsou to řádově desítky miliard. Jo. To jsou fakt jako obří peníze a co je na tom smutný, že my se o některých vůbec nedozvíme. Prostě, že se někdo rozhodne v České republice neinvestovat, my se pravděpodobně nedozvíme vůbec, anebo nahodile někde za 2 roky. Když profesor Švejnár mluvil v souvislosti s případnou dlouhou vyjednávací dobou k tomu sestavení nové vlády o ohrožení ekonomické stability země, ohrožení ekonomického růstu křehkého, tak to je taky možný dopad? A tak my jsme to dokonce včera viděli, že jo? Včera tady byla generalita Volkswagenu potkat se s generalitou našeho biznisu a našeho státu a vlastně za ten stát tam seděl pan Havlíček už vlastně téměř mimo politický mandát. A výsledkem toho jednání bylo, že ten Volkswagen nám poklepal po ramenou, řekl, děláte to moc pěkně a my přijedeme za půl roku znova se podívat. Jo? A každý, kdo má za sebou nějaký rozsáhlý investiční projekty a ta Gigafactory, kvůli který tady byl, je projekt za 60 miliard, což je prostě strašný číslo, tak ví, co znamená, když vám partner poklepe na rameno a řekne, já přijedu za půl roku, jo, to je hrůza. To znamená, že už nepřijede? Ne, znamená to, že přijede za půl roku, ale ten půl roku vám nebude věrnej, že jo, to znamená, že ten půl roku se pojedou podívat do Polska, pojedou se podívat na Slovensko, pojedou se podívat do Maďarska, kde mimochodem třeba v Maďarsku už výrobní závody mají, na Slovensku taky, takže ta soutěž o tu Gigafactory je velmi těsný závod a tímhle si ho komplikujeme. To znamená, co říkáte, že z pohledu ekonoma by se měla ta nejistá doba relativně co nejvíce uspíšit. To znamená, že poté, co se případně sama svolá ta ustavující schůze Poslanecké sněmovny, tak už byste politicky, myslím, šel tou cestou, kdyby se prezident nespamatoval do té doby, nedal se dokupy, tak vyjádřit mu dle článku 66 ústavy distanc. Já bych tu vaši otázku nepatrně doplnil. Pokud by informování Hradu zůstalo na této úrovni, tak ano. Já si nemyslím, že ten meritorní problém je jenom zdraví pana prezidenta, ale ten meritorní problém je ten způsob toho neinformování, protože kdyby politikové, sněmovna, ekonomové, biznis věděli, že pan prezident má to a to, že půjde na ten a ten zákrok a že za 3 týdny bude propuštěn do domácího ošetřování, tak za A se nám všem uleví lidsky a za druhý si to umíme namalovat do těch scénářů. Ale modlitby pana Ovčáčka tohle jako úplně nenahrazují. Já tomu rozumím, ale znamená to, co říkáte, když to hodně zjednoduším, že je to ta hradní skupina, která momentálně neinformuje tak, jak neinformuje, která zadělává Česku na ty obrovské finanční ztráty. Jde přesně to takhle říct? Ano, to tak jednoznačně je dokonce. Mým hostem je bývalý bankéř, investor Radovan Vávra. Co podle vašeho názoru kromě těch jednání, která utečou, A kromě rozpočtu, o kterém budeme mluvit zvlášť, je vlastně teď největší hrozba k prošvihnutí. Co by ta vláda měla dělat a teď nemůže? No, kuriózně, my zatím jsme v takovém, já bych řekl, bezpečném pásmu, protože i kdyby pan prezident byl 40-letý mladík, pojíždějící prostě na koloběžce po Praze a připravený jmenovat pana profesora Fialu zítra, tak těm 5 politickým stranám to přetavení těch jejich volebních programů do vládního prohlášení by ten měsíc stejně zabralo, takže proto já říkám, že zatím mají všichni relevantní hráči velkou možnost ten průšvih odvrátit a vůbec ho jako nenaplnit. Pokládáte to za pravděpodobné, že to půjde bez nějakého průšvihu? Tak jsme v České republice a já to vidím na takový poloprůšvih. Tady se nikdy nevyhrajeme 100-0, nikdy neprohrajeme 0-100, vždycky je to takový 5-4. Tak já se jako bojím, že to úplně učebnicový nebude, na to, jako tady žiju už příliš dlouho, ale zároveň si nemyslím, že to bude úplný disaster a zároveň si nemyslím, že to bude, jako když byl v roce 74 v nemocnici pan prezident Svoboda, jako myslím, že takhle to nebude. Řekněte mi tedy, já se vrátím k té otázce, kterou jsme neúplně odpověděli. V momentu, kdy odkloním rozpočet jako samostatný problém, tak co je to must do do konce letošního roku pro novou vládu? Já si paradoxně myslím, že ten rozpočet vlastně prochází vším, že ono dost dobře nemůžete říct, posílím tu a tu oblast, ale neřeknu vám, kde na to vemu peníze. Jo. Takže ono to úplně oddělit nejde. A já si taky myslím, že v těch 2 měsících, který nám efektivně zbývají, protože 15. prosince tato země stejně zavře a nic se nestane, tak mně by úplně stačilo, kdyby ta fialovská klidná síla kráčela tak, jak ji od toho víkendu vidím, takovým tím klidným, téměř až jakoby úředním, nevášnivým postupem a zpracovávala tu ústavní dimenzi, to znamená posouvali jsme se v klidu do pozice standardní vlády s důvěrou, aby když ten bankéř v tom Londýně ráno přijde a zapne si ten Reuters, tak by mu tam neskákaly katastrofy, co všechno se v tom Česku zase stalo, ale aby to bylo jako nudný v dobrém slova smyslu. Jo. A já si myslím, že to se stane. V oblasti té reální ekonomiky máme obří výzvu Green New Deal, tam se dějou věci každý den a druhou výzvu máme nadcházející předsednictví Evropské unie, který není bezprostřední, protože před námi je Francie, ale za nějakých 6 měsíců nastupujeme my. Jo. A to jsou jak ten Green New Deal, tak předsednictví EU jsou projekty, které mají neodvolatelný agrotechnický lhůty, ty nezávisejí na nás, na našich orgánech a samozřejmě jako u všeho, čím víc to odfláknem, tím horší výsledek z toho budeme mít a teda to předsednictví EU se mi zatím zdá být jako odfláknutý mimořádně a trochu to vypadá, jako kdyby ho minulá vláda chtěla někde vydražit a někomu prodat. Jako. Říká Radovan Vávra. Měla by, pokud je o rozpočet, o kterém jste sám řekl, že vlastně se proplejtá jak nitky vším, tak měla by podle vašeho názoru budoucí vláda ten současný návrh s tím obřím schodkem jako úplně schodit ze stolu a rychle se ho pokusit nahodit znova a nebo opravovat tohle, jestli opravovat, tak jak? Hele, já udělám jenom jeden krok dozadu. To, že míváme volby na podzim, je špatně. My jsme mívali, vy si to budete dobře pamatovat, historicky na jaře a pak prostě se to rozhodilo do tohohle asynchronu. A já bych hrozně chtěl poprosit politiky, kdybychom to mohli vrátit na to jaro. Přesně z tohohle důvodu. Jasně, jasně. Protože prostě tohle zažíváme každý 4 roky a pokud není naprostá kontinuita té politiky, tak tuhle situaci má každý. Takže moje prosba k nový vládě, schvalte to klidně v tomhle složení sněmovny, je to úplně jedno. Nedělejte rozpočtový provizorium a udělejte úpravu zákona o státním rozpočtu někdy v prvním kvartále. Výsledek bude úplně stejný, to znamená, otiskne se nová vláda už do toho rozpočtu, ale zase na tom Reutersu nebudou vyskakovat ty hrůzný zprávy, že Česká republika nemá rozpočet, protože já tomu rozumím, že kdo se na těch kapitálových trzích nepohybuje, tak tyhle moje slova bere na lehkou váhu. Já tomu rozumím. My tady žijeme všichni v té Praze nebo Brně nebo kde a řešíme si tu svoji bublinu. Jasně, každý není investor. Tak, ale ono ti investoři o nás rozhodují víc než ti politikové. Prostě jestli si Česká republika bude půjčovat za 3% nebo za 0,3%, fakt pocítíme všichni, tak pojďme nedělat takový ty zbytečné chyby. Řekněte, pro investory zahraniční je tady mnohem lepší mít v klidu špatný rozpočet, než mít rozpočtové provizorium nějaké a prostě předělat ho zásadně. Protože já si ptám proto, že spousta investorů i ekonomů v průběhu té doby, kdy se připravoval a schvaloval ten návrh rozpočtu, tak mělo milion výhrad. Vy jste samozřejmě byl mezi nositeli těch hlavních, a tak je mi divné, že teď říkáte prostě nechme to teď plavat. Je. No protože to je ryzí pragmatismus. Jo. Prostě že ten rozpočet je hrozný, tak o tom jako vůbec není sporu, ale já se bavím o metodě nápravy té hrůzy a když zase jako znalkyně tady prostě toho českého politického systému, teďka nemyslím politických stran, ale fungování ministerstev. Tam přece pořád sedějí ty stejný lidi a budou tam sedět i za měsíc, za dva, za tři. A když po nich teďka jim řeknete to, co jste tady rok připravovali, je celý nesmysl a teď to předělejte, tak to prostě jako jim nepůjde úplně za hladce od ruky. Takže já jsem ten poslední, který by rozpočet paní ministryně Schillerové bránil, to určitě ne, jo. Ale říkám, pojďme ho vyřešit důstojně a standardně. A jestli to uděláme politicky vášnivou formou v listopadu, anebo klidnou formou v únoru, tak pojďme to udělat tou klidnou formou v únoru. Mimochodem, když tady seděl ve studiu sociolog Daniel Prokop, tak odhadoval, že z toho naplánovaného schodku paní ministryně Schillerovou je minimálně 150 miliard, které nijak nesouvisí s dopady pandemie, ale prostě se systémovými chybami při řízení té ekonomiky typu změny v daňové politice, valorizace penzí a tak dále. Vidíte to stejně? No, ale toto ani nejsou chyby, to je nejbrutálnější politický pragmatismus, o kterém se bude učit ve školách. To skutečně je naprostý unikát. Tak vemte si tu včerejší šílenou myšlenku, že zrušíme DPH na elektrickou energii. Já teda si myslím, že lidi jako jsem já nebo vy, kteří si svůj účet za elektřinu budou schopni zaplatit, je tady pořád hodně. A my fakt nepotřebujeme od téhle vlády milodary, aby nám rušili DPHčko na elektrickou energii, protože oba dva, včetně vašich posluchačů, jsme tak bystří, že víme, že tenhle odpustek si akorát zaplatíme zase pak přes zvýšení daní, až budeme platit díru ve státním rozpočtu. Takže to není chyba. To je prostě opravdu perverzní ekonomické nakupování těch nejprimitivnějších voličských skupin, na kterým ANO poslední 4 roky bazíruje. A nepřestalo je to bavit ani po tom výprasku. Jo. Tak to je fakt škoda. No a dobře, nestálo by za to tady bez prodlení ne čekat do února, alespoň tyhle největší, jak vy říkáte, perverze, prostě vyhodit z toho rozpočtu? No, my, až se ustanoví sněmovna, říkám my, protože jsem člen TOP 09, ano, tak demokratické síly budou mít pohodlnou většinu. A až to tam ta paní ministryně Schillerová přinese, tak jí prostě předpokládám, ty strany poděkují a řeknou další hlasování. Jo. Takže prostě my jsme parlamentní demokracie. Co si o tom myslí vláda v demisi, co si o tom myslí pan prezident, je úplně jedno. Prostě ta 108 v tom parlamentu za 30 dní tu zemi začne řídit a bude si ji řídit úplně brutálně. Sice strašně zdvořile, mně se fakt ta fialovská klidná síla strašně líbí. A to neznamená, že tyhle ty kraviny pustěj, stopro nepustěj. Takže podle vašeho názoru, jestli to budou dělat dobře, tak s čím mají lidé počítat v průběhu příštího roku? Já možná řeknu, s čím bychom měli všichni počítat bez ohledu na vládě, protože vyšší inflace, než jsme historicky vídali, je k nám z velké části dovezená. Jo, ale z velké části jsme si udělali sami, že? Já bych řekl, že zmenší, protože to, co se nejvíc vytýká politikům, je to tištění peněz nebo rozhazování peněz. Ano, to přesně jsem měla na mysli. Já vám rozumím, ale když se podíváte na velikost těch hromádek, tak to tištění těch peněz je, řekněme, 100 až 200 miliard ročně a oni ti lidé, zase ti obyčejní lidé jako vy nebo já, jsou chytří a my víme, že to nebude trvat věčně. Takže ty dárečky daňové, které do té ekonomiky putovaly, neskončily v nákupních košících v Lidlu, ale skončily na účtech v bankách. Tam vidíte obrovský nárůst vkladů. Jo? A tu inflaci nespůsobují vytištěné peníze, ale teprve ty peníze v oběhu. Ta rychlost oběhu peněz se nám snižuje, protože ti lidé to instinktivně všichni víme. Jo? Takže ano. Takže tím, že my šetříme, tak brzdíme inflaci. No jasně. No ale co dělala pro brzdění té inflace vláda? No vůbec nic. No, ta právě. Samozřejmě topila pod kotlíkem, protože jí to bylo úplně jedno. Opravdu jí to bylo úplně jedno, protože co ta inflace dělá? Ona pro vládu, myslím teďka, on tak zdražuje ceny staveb. Proč mě to má zajímat? To se neplatí daňový poplatník. Zvyšuje daňový břemeno. Proč mě to má zajímat? To platí daňový poplatník. Takže ono jako vládě jako takový je ta inflace fakt polojedno. Já vím, že to zní strašně. Že všichni bychom chtěli žít ve světě, kde se o nás starají odpovědní lidé a to tak jako není. Přesně jako to, co by mělo přece na úrovni dobré vlády všude ve světě fungovat, že již žene zodpovědnost a ne, jestli jí to něco přinese, protože jestli hromadně přejdeme na tu tezi, mě to vadí, mě to nevadí, no tak ten svět zešílí. Já mám pocit, že jsme na ní teda poslední 4 roky jeli jak smyslu zbavený. Jo? Dobře. Radovan Vávra, mým hostem. Vrátím se k té otázce. Kromě té inflace, se kterou tak nějak všichni počítáme, tedy máme od této vlády, a teď pojďme už na to, že tady bude nová vláda. Co vlastně těm lidem přinese? Já myslím, že ač by si to spousta lidí přálo, tak nepřinese zázrak. Prostě pokud se někdo od víkendu těší, že teďka jsme žili v nějakém velkém problému a ten se přes noc změní, tak to se fakt nestane. Co se změnilo už? Každý, kdo viděl všechny tiskovky vítězných stran a tiskovky poražených stran, tak to bylo jako kdybyste na stroji času si hrála s ovladačem plus minus 20 let. To prostě skutečně ten duch té komunikace, ta nálepkovitost těch prázdných sdělení v kontrastu s tou poctivou snahou dělat ty věci tak, jak jsou, to bylo teda dechberoucí pro mě. A tohle už nám zůstane. Prostě budete si sem zvát lidi, kterým dáte nepříjemnou otázku a oni vám na ní odpoví víc, než to bylo v minulosti. Jestli kvůli tomu budeme všichni bohatší nebo šťastnější, to asi fakt ne, tyjo. A mně jde totiž o to, že vlastně ta prognóza toho, co se bude dít v příštím roce pro tu vládu, bohužel není úplně šťastná. Vy jste sám zmínil tu inflaci, k tomu je tady už dávno předem vyhlášený boj proti státnímu zadlužení. A do toho je tady řada jiných věcí, před kterými se ti lidé, kteří přijdou jakoby v návaznosti na světový vývoj, jo, to je plyn, elektřina, to je taky. Prostě nemůže to pro tu vládu, tohle zvýšený sociální napětí, který bez pochyby přijde, musí přijít v téhle kombinaci, tak to bude strašně špatně pro tuhle vládu. Unese to? Jo, nepochybně to unese. Vy se mě, a já to chápu, vlastně už podruhé ptáte, co ta vláda udělá, tak já musím dát do závorek, že to fakt nevím, že byť jsem teda řadový člen topky, tak u žádných jednání nejsem, ale můžu vám odpovědět, co bych udělal já. Ano. Prostor na straně příjmu státního rozpočtu máme zejména v oblasti daně z korporátních příjmů. To znamená, my máme sazbu dneska 19% a to v rámci OECD i ve vztahu ke struktuře naší ekonomiky je zbytečně málo. Takže Vávra, ministr financí, by řekl firmám, vážení přátelé, potřebujeme, abyste přispěli na sanaci našeho života. Sazba se bude postupně zvyšovat až na 22% a této sazby dosáhneme na konci mého mandátu, takže si umíte spočítat, co vám to bude každý rok dělat, pošlete to do těch vašich centrál v zahraničí, že prostě tady se ty sazby budou takhle měnit a punto. Tečka. A v tom byste měla ročně řádově 100 miliard, jenom v tomhletom jednom kroku. Ale v žádném případě bych neudělal žádné sektorové daně, bankovní daně, elektrikářské daně a já nevím, jasně. Takže to je první bod. Na straně... Pardon, můžu ještě tady pokud jde o lidské daně. Na ty bych nesah. Vůbec. I když jsme vlastně unikátem trochu, a teď já potom samozřejmě nevolám, ale jsme trochu unikátem v té absentující dani z nemovitostí. Protože jsme hrozně chudí. Takže si u toho byste zůstal. Hele, já jako... Vy jste tady na začátku říkala, co jsem říkal tady o tom státu, o té vládě a to samozřejmě všechno trvá, ale taky jsem za ty poslední 2 roky asi ve 2 nebo 3 případech vládu pochválil za konkrétní ekonomickou věc a to zrušení daně z nabytí nemovitostí je jedna z věcí, kterou udělali dobře. Jo, ten výnos té daně řádově býval historicky 10 miliard korun, což v tom prostě obřím našem státním rozpočtu je jako zanedbatelná částka. A já to vidím, že to tomu nemovitostnímu trhu fakt pomáhá, že ty lidi prostě ta rozhodnutí o tom, jestli koupím tenhle pozemek, jestli prodám chatu a tak dále, takže tohle fakt jako význam mělo a to bych jako nevracel určitě zpátky. Takže kdybych měl na straně výdajů státního rozpočtu šetřit, tak bych určitě zrušil podporu stavebního spoření, protože to je naprostý anachronismus, který neslouží ničemu. A stejně tak bych zrušil podporu toho stávajícího systému penzijního připojištění. Ale zatímco to stavební spoření bych nijak nekompenzoval, tak u toho penzijního připojištění bych udělal technickou novelu toho zákona, který přikazuje těm penzijním fondům se chovat vlastně jako banky, což je obří prostě nesmysl a vede to k tomu, že vám ten penzijní fond nikdy nebude schopen dodat zisk ani nad inflaci, natož nějaký skutečný zhodnocení. Takže ten penzijní, já si nemyslím, že tato vláda zvládne komplexní penzijní reformu, protože si neumím představit 5 stran, který se na tom dohodnou, ale umím si představit, že by pro ty faktický lidi, kterých se to bude týkat, ty mladí, vyřešili tohle technickou novelu. Prostě řekli by penzijním fondům, kluci, máte tam 4,5 milionu lidí, začněte se chovat jako penzijní fondy na západě, ČNB na vás samozřejmě bude dohlížet, jako to není, že to úplně prostě pustíme z ruky a dopadneme jak s privatizací, ale můžete v klidu začít kupovat akcie, korporátní bondy a nemusíte se trápit s výsledkem hospodaření v každém kalendářním roce. Je v tuhle chvíli podle vás čas na to umenšovat stát jako takový, myslím tím státní aparát a všechno, co s ním souvisí, protože v tomhle období snad neexistuje vláda v Evropě v souvislosti s pandemií, která by přímo tlačila na zmenšování státu, ale měla by to současná budoucí vláda udělat? Určitě jo, ale trošku jinak, než to z těch novinových titulků na mě teda jako aspoň působí. Jo. Když řeknete, že propustíte 13% státních zaměstnanců, protože proto, tak mně se to zdá jako málo vědecky, ať se na mě nikdo nezlobí. Jo. A jak by to mělo vypadat vědecky? Já jsem za Petra Bendla, když byl ministrem zemědělství, tak jsem vlastnil velkou poradenskou firmu, která pro něj dělala na jeho rezortu přesně tenhle projekt. Popsali jsme mu všechen ten vesmír, který ten rezort spravuje. Bylo to tehdy 52 společností. Povodí, prostě mraky různých firem, o kterých většina vašich posluchačů neví, že existují, pokud tam nepracujou. Jo? A navrhli jsme celkovou restrukturalizaci, ušetřilo by se tam mraky ředitelů, mraky sekretářek, mraky služebních aut, mraky budov. A proč k tomu nedošlo? Došlo k tomu jenom spojením pozemkového fondu a pozemkového úřadu. To je něco, na co jsem dneska hrozně pyšnej. Přes těch 52 jsme aspoň to jedno udělali. A musím říct, že ten Petr Bendl si to ubojoval. On byl ten, který prostě to prosadil, protože samozřejmě všechny ty ostatní ostatní úřady, včetně těchto dvou, tam měl vždycky někdo bratrance, nebo tetičku, nebo sestřenici, nebo prostě rodinu. A ten politický odpor z těch regionů, že to není jako věc Prahy, ale to je věc těch regionů. Ale tak mě řekněte, je vůbec reformovatelná? Jasně, že je. Počkejte, nechte mě to doříct. Státní správa, a teď myslím ty jednotlivá ministerstva, v okamžiku, kdy de facto už jsou vlastně obsazená po těch 8 letech těmi úředníky, samozřejmě loajálními k dnešní vládě? Ale to paradoxně fakt není velký problém. Máte v zásadě 2 metody. Ta první je ta, kterou jsem předtím zkritizoval. Ono skutečně i v korporátu, když si například řídíte globální firmu a s pobočkou v Pakistánu se fakt nechcete moc jako pár, aby se nám tam ani nechce moc lítat. Jo. No tak jim skřísnete ten budget o těch 13% a oni si nějak poradí v těch zemích sami. A já říkám, samozřejmě to jde. To jako není nelegitimní a mnohokrát jsem to zažil. Jo. Ale já mám radši ten způsob druhý, kdy do těch rezortů pustíte konzultační firmy, Deloitte, KPMG, prostě kohokoliv, kdo to fakt umí. A oni mají to, čemu se říká benchmarking. To znamená, řeknou, v Bundespost se touto agendou zabývá tolik lidí, tak v České poště to nemůže být 300%. A takhle se to skutečně během 12 měsíců dá zanalyzovat. A ten ministr dostane na stůl materiál, který ale má věcný jádro. Půjde do toho systému, podle vás ustojí to ta nová vláda? A teď zkusme oddělit přání od toho, jestli si vážně myslíte, že výrazně šahne do státní správy. Já jsem o tom přesvědčený, protože to nejsou jejich lidi. Ono to zní jako strašně pragmaticky, ale buďme pragmatičtí. Bankéř, investor Radovan Vávra byl mým hostem. Díky. Moc děkuji za pozvání. Hezký den vám přeje Barbora Tachecí.